Naše tělo, které má komory. Funguje to tak, že komora se založí, zaklínuje, vykuledu hlavně, vynecháme, nasypeme prach na párvičku a připravíme se k výstřelu. Nevědělo, jo. Jsem stejně plánoval, protože už to mám asi 7 let a tím mě Takže připravit, zamířit, 5 let vydrží. No to je. Zajímavé, že do toho foukají, když se s tím se má takhle zatočit. Tam nový prach na párvičku, neupal se do toho pořádku. Původní příčina závady byla banální, jo. Tenorová drona mi spadla do mě v sebou. Byl si vodkej prach. Takže vlastně ten vzduch říkal tu tenorovou. Foukal, to je jasný, jo. Vyndá se komora. Dobrý, že nemusíš nic vytírat, viď?